No. Okay, nějak bádeš, to se. Slow, slow, slow. Jde mal kává, jo, zaltý. Oh my god. Jsi to vy. Macemin, macemin. Půjde macemin. Helin, helin. Lajin. Kvata. Eta tala. Tady je gáry ke pátin na. Gáry ke pátin. Vodě jamu nejin. Sáky se nejman thelí alzim nejde. What a way, man. You want the main problem, man. You want to go to the main अब यहाँ छेव छेव लान्छु